Přátelé, Kosmotýr. Co pak to asi je? Hra, která mi nějakých 7-8 let nazpátek poprvé přistála pod ruku, kdy ta hra byla skoro úplně něco jiného. A kam se dostala až dneska, je naprosto neskutečný. A právě proto bych vám to chtěl strašně rád představit, protože ta hra mi utkvěla už v té době v paměti, že to bylo dobrý, docela jsem se v tom vyblbnul, ale kam se to posunulo teď, uvidíte za chvilku. Nicméně, to co před náma stojí, to logo Kosmotýr, je například vesmírná loď, se kterou můžete i lítat. Přesně tak. O co jde? Já jsem jako chvilku přemýšlel, jak bych to tu hru specifikoval. Asi nejlíp bude, když si dáme tři různé hry a spojíme to v jednu. Mně napadlo, že to je něco mezi Elite Dangerous, Faster Than Light a Factorio. Když spojíte tady ty tři hry, tak by vám z toho měl ve své podstatě být Kosmotýr. Nicméně, pojďme se na to podívat. Ještě jedna věc, samozřejmě hra vychází za 12 dní, 24. října, takže pokud by vás hra zaujala, nezapomeňte si hodit do wishlistu na Steamu, ať vám neuteče. A jsme ve hře. Dámy a pánové, nutno ještě zmínit na začátek, že samozřejmě hra až vyjde, tak bude přístupná i s multiplayerem, což momentálně já jsem omezený demo verzí, a čili já vám hnedka ukážu, v čem jsme všechno limitovaný. Nicméně v multiplayeru, ať už PvP multiplayer, anebo co-op, tam bude, což je naprosto luxus, protože já si naprosto úplně krásně dokážu představit to, jak prostě s kamarádem tady tu hru jedeme. Absolutní luxus. Lidi, pojďme na to. Zapněme UIčko, ať vidíte, o co tady jde. Tak, já než asi pojďme si představit moji loď v krátkosti, jak on přemýšlím. Dobře, takže tady je půdorys mojí lodi. Na začátku tady máme shield generátor. Já to musím dát trošku větší, protože tam to docela řve, čím více přiblížím ty různé komponenty. Jak vidíte, tady nám týpeček nosí z generátoru, což je generátor vlastně energie, kdy se nám vyrábí elektřina, tak nám nosí tady ty články. Články zapadají tady do těch jednotlivých slotů, což v podstatě je potřeba k tomu, aby ta daná věc fungovala. Čili pokud přestanou nosit, nebo nám třeba zničí generátor, tak nebudeme moci nosit články, za chvilku to dojde, ta energie v tom, a my přijdeme o štíty. To bylo velice stručný v krátkosti a... Tady vidíte, máme kapitána, kokpit. Tady to jsem říkal, samozřejmě tady jsou potom zbraně, což je blaster laserovej, jo, laserový blaster. Máme tady například hasící přístroj, kdyby náhodou někde hořelo, tak se to hodně rychle bude udusit. Samozřejmě jsou tady thrustery, je tady point defense, což je v podstatě obrana vůči, já nevím, přicházejícím možná raketám. No a jak vidíte, všechno vyžaduje energii. Tady to, co svítí žlutě, to všechno je energie, kterou je potřeba doplňovat. Tady máme zásobník, kapacitátor. A tady je potom těžařská věžička. Samozřejmě já už mám trošku loď vylepšenou, máme tady nějaký storage. 1, 2, 3, 4, 5 storageů, protože já poměrně často chodím teď těžit. Takže aby jsme měli nějaký místo na kargo. No a... pojďme se na něco vrhnout. Aby jsme to daleko úplně neoddalovali, no dobře, oddalíme to do trošičku víc. Jdeme se podívat na mapu. Samozřejmě říkám, bohužel v demo verzi jsme hodně omezený v tom, kam můžeme, my máme vlastně k dispozici jenom pouze tady ten jeden sektor. Přičemž, když se podíváte na celou mapu, která je procedurálně generovaná, takže pokaždý ta mapa bude trošku jinačí, tak... takže ta mapa představuje čtyři frakce. Čtyři frakce, který... jak funguje ekonomika a politika v téhle hře, úplně nevím. Ani vědět asi nebudu do toho 24. Ale nicméně... předpokládám, že to funguje tak, že prostě jednoho vždycky zatlačíte někam do kouta a vy se rozhodnete, že budete spolupracovat se žlutým a zatlačíte třeba červenýho, protože si omylem zase náhodou vyhlásí válku, tak je zatlačíte a vám se budou zhoršovat vztahy a tady se vám budou zlepšovat vztahy a prostě takhle, jak to všude jinde funguje v těchto hrách. Tak, pojďme zpátky k naší lodi, to je důležitý. Vy můžete ovládat samozřejmě loď za pomocí myši.
Ještě si zarokujem zpátky ve stanici. Tak, pozor, tady klikneme na intercom a dáme tady tu, najdeme si tu stanici a dáme brnk brnk. Tak, a teď my si tady vezmeme úkol Danger Level 1, což si myslím, že by mělo být v pohodě, ale dáme radši Danger Level 1. Dostaneme za to 3000 kreditů, tady to jsou kredity, samozřejmě tady to světle modrý v rohu. Máme tady Fame, samozřejmě Fame je, nebo že bychom si dali Call Delivery Mission, ne. Dáme si nejdřív Bounty, to je docela sranda. Fame máte limitovaný 40, nevím proč, jestli je to demem, nebo jestli to je, že prostě vyšší fame tady mít nemůžete v tom třeba sektoru, nebo já nevím v čem, nebo v tuté frakci. Nevím, nezjišťoval jsem a zatím mě to docela nezajímá, protože jak říkám, demo je strašně omezený a moc se tady toho úplně vymýšlet nedá. A dostaneme Monolith Cooperative Reputation, což je reputace s danou frakcí Monolith Cooperative, takže jdeme na to. Ping ping. Hotovo, máme misi a teď to jdeme splnit. Pojďme se podívat, kde pak se nachází, jak daleko je. Dáme se tam, klikneme si a jedeme. Ty zvuky jsou tady naprosto parádní v té hře. Dáme, pánové. Možná nutno zmínit ještě, než úplně se to rozjede. Počkat, stojí. Ne, nemusíš úplně takhle zastavovat a vracet se. Ale, když dáme Ctrl D, myslím, že to bylo. Direct control, ano, přesně tak, tak můžete, direct control znamená přímý ovládání lodi, můžete úplně krásně VSAD střílet, všechno dělat, jako byste opravdu vyřídili samotnou loď. Já jsem zvyklý na tu myš, takže si to zase překliknu zpátky a jdeme na tu misi. Tak. To je opravdu pro nějaký hodně hardcore hráče, který bys to chtěl úplně využít maximálně. Důležitý zmínit ještě jedna věc, než se možná vrhneme, anebo ne, vy to vlastně uvidíte za chvilku, až se tady dostaneme do samotného souboje. Tady, co nám teď problikává, tak jsou různý kontakty lodí, které momentálně v naší blízkosti prolítávají. Když je to šedý, tak je to neutrální, když je to červený, tak je to nepřítel. A když je to, přepokládám, zelený, tak je to spojenec, ale to je jedno. Ve finále vlastně tady vidíte tady ten okruh, ve kterém my jsme schopni identifikovat tu danou loď, což je hodně malý okruh, jo. A předpokládám, že existuje nějaký blueprint na nějakou technologii, která nám dovolí to si tam dát nějaký lepší radary na tu loď. A tím se nám samozřejmě ten okruh zvýší, kde budeme moct identifikovat lodě. Tak jo, pojď, nebudeme to zdržovat a jdeme rovnou na akci. Jak můžete vidět, já se jenom přibližím zpátky k lodi. Všechno funguje, maká se tady o 106, já doufám, že se nebudeme přibližovat, no za chvilku se přibližujeme, to nevadí. Vidíte, že prostě všichni něco dělají, neustále se tady pracuje. Tak. A to je asteroid zrovna na těžení, no vidíš, tak se možná cestou nazpátek budeme moc vytěžit. Tak, a už máme označenýho nepřítele? Ne, jo, je to on, fuj, já jsem se lek, protože já jsem mě zmátl tady to, že on, asi když jsme dostávali misi, tak se nacházel zhruba asi někde tady, nebo v tutom okolí, a teď jsem si říkal, a útočí na nás někdo jiný. No naštěstí ne, tak se pojďme podívat, co to má za to. Co má za loď? Loď je Picadillo. Fame má 5. Co my můžeme teď v momentální fázi udělat, jak víte už, tak naše loď, protože takhle blbě natočená, by se měla natočit správným směrem, to za prvý. Protože tady ta, samozřejmě tady ta věžička, jako nevím, jestli vy to uvidíte nebo neuvidíte, ale když na to kliknu, jo, tak vidíte přesně zhruba podle toho červeného pole, kam má zhruba asi dosah ta zbraň. Kde ono to bylo teď tady, takhle, doufám, že jsem to nepodělal, ježišmarja, já jsem to vůbec neměl odmontovávat, protože teď on to nefunguje v tuto chvíli, nemá to energii a nemá to ani posádku. Dobře, tak. O, to je jedno, aspoň si natočíme loď, mezi tím se to snad nachystá. Co my v momentální fázi můžeme udělat? Já jsem totiž chtěl ukázat, že budeme střílet s obou dvou těch děl, teď budeme střílet pouze z toho jednoho, víc děl nemáme.
naše štíty kryjou pouze tady ten předek, takže proto je důležitý se natočit, aby nám tady nezničili některý z našich modulů. Co můžeme udělat je to, že my si tady označíme, na co chceme střílet jako první a jako hlavní. A já se bojím tady té zbraně. Takže my si ji označíme, ať mu to sestřelíme co nejdřív. Protože proč? Tady to by měl být blaster nějaký, nebo jak se to jmenuje, disruptor. Což nám teoreticky bude jenom vyhazovat elektřinu z naší lodě, ale nebude nám to tvořit nějaký extra damage. Takže já se víc bojím tady té zbraně. Takže pojďme na to, pojďme odpausovat. Pojďme se natočit, štíty fungujou, no nic moc, už nám červenají. A to jsme dostali pouhých pár ran. No tady to bude sranda, lidi. Aj. Dobrý, už to střílí. Pojďme se podívat, jestli to dostává nějaký záhul, ale jo, lehce to dostává. Tého. Možná bychom to mohli trošku zpomalit, protože mně se zdají ty bitvy hodně rychlý. Když to máme na jedničku, tak mi to přijde i tak stejně moc rychlý. No ale střílej, pane bože. Proč nestřílíme? A už. Musíme to zničit, bláho. Musíme. Aha, no jasně, on nám vyhazuje totiž tu elektřinu. Proto nestřílíme. A to je jedno. Lepší, aby nám vyhazoval elektřinu, než aby nás zničil. Třeba to můžeme malinko zničit. Bum! Má po zbrani. Teď mu zničíme druhou zbraň. A nevím, jestli potom bude prchat nebo nebude prchat. Trošku nám to ničí, no, jasně. A proč nemáme energii? Ježíš Maria. Já jsem vůl. Já totiž... lidi, já tu hudbu musím trošku snížit, nebo mi to strašně rozčiluje. Strašně to rozšiluje ta hudba. Já jako nevím, jak se tady to dělá, jestli to nějakým způsobem jde udělat tak, jak bych chtěl, ale asi úplně nepůjde. A můžeme mu dát třeba, hele, můžeme, zkusíme to. Jestli to schválně funguje jako v X3kách, já nevím, jestli si pamatujete X3ku, nebo X4ku, co jsme možná kdysi hráli na... byl rejected. No dobře, nechci si s náma povídat, očividně. Pojď, střílejte, oši. Já potřebuji, abyste dávali energii do těch zbraní a ne do toho těžebního kanónu. Když on teda taky trošku ubírá, ale je to strašně málo, oproti tomu, co bysme dávali normálně těma laserama. Dobrý. Pojďme mu zničit motory. Teď jsme v pohodě, si myslím už. Můžeme zrychlit na jedničku. Tady mu zničíme motory. Nezničíme. To jedině, že bychom se takhle jakoby přisáli na něj jako z tutý strany. Bum, trošičku ho zramujem. Ano, to je ono. dobře, nebudeme to protahovat, jdeme mu po kóru, protože to je hlavní, nebo tady ten modul vlastně v podstatě, to je hlavní, tady ten, stačí, když mu zničíme ten kokpit, si myslím, a on nebude schopný ovládat tu loď dál. My si můžeme momentálně opravit. Co? To jsem nechtěl. Takhle to mělo být a... Co? Ne, další! Útočník na nás? Ježíš Maria. Ale myslím si, že dostali. Ne, ještě ne. Ježíš, toto je nepovedený let's play jako blázen. No nic, teda let's play, představení hry. Já jsem chtěl totiž lidi udělat jednu věc a to tak, jestli bychom mohli momentální fázi říct, co chceme? Proč mi nejde opravovat? Už jde. Potřebujeme opravit ty štíty asi. Nemáme dostatek ostatních věcí, to nevadí. Já bych chtěl strašně rád říct, že nechci, aby dávali energii sem. Ale jak to uděláme, jak to docílíme, nevím. Protože já fakt jako nepotřebuji těžební laser.
A už střílíme aspoň z normálních laserů, ježišmarja, já se bojím tady toho, že se k nám, no jasně, že k nám pluje. Ale, kde pak ho máme, to kolouška našeho malýho. A už je po něm, už je po něm. Vidíte, že prostě najednou posádka lodi prchá z lodě. My s ním teda zatím, nebo aspoň se nezjistil, co s ním můžeme dělat, ale asi nejspíš nic. Dáme to na jedničku. My řekneme posádce, ať tady to dismantluje, protože z toho jsou crafting materiály, co se nám bude hodit, anebo minimálně aspoň materiály, které by se mohly použít do budoucna na vylepšení naší lodi, opravu lodi, anebo na prodej. Já se bojím trošku tady toho, se obávám, ale neměl by si nás všimnout. Měl by proletět. Co? My tady máme jednoho z našich... Jednoho z naší posádky. Jak je to možné, že vypadl z lodi? Jdeme trošku naproti, protože se obávám, že to nedá. Dochází mu kyslík. Tak, šup, zales. No, zales, dobrý, je zpátky. Teď nám tady samozřejmě zbytek posádky. Tady hejbem furt ze strany na stranu. Ty chudáci neví kam. Ty nám jako nosí právě ty dané věci, co jsme jako selvečnuli z té lodi, jo? Tady se nám začínají plnit sklady, nebo kargo. Koukneme se na perimetr, dobrý. Nikdo, žádný nepřítel na blízku. Takhle hezky, no, to jsem to hezky zakřik zase, jako obvykle. Ten jde docela, toho se obávám, že ten asi půjde přímo na věc. Ne, zpátky. Dobrý. Odlítá pryč. Hele. Víte co? Vezmeme ty naši, tady tu posádku celou, tak. A jdeme zpátky na stanici. Jde podat zprávu, že máme hotový úkol. Za to dostaneme nějakou odměnu. Tak, já to asi zrychlím. Ať tady se nečekáme úplně nějak extra dlouho. V další fázi, co vlastně odevzdáme úkol, tak se podíváme trošku na stavbu lodi, protože bychom měli mít nějaký nový... suroviny a finance na vylepšení lodi. Tady tomu se vyhnem úplně na pohodu, tak. No a možná bych vám ještě ukázal, jak funguje těžení. A ve finále vlastně to není nic jiného, než to, co jste viděli teď, když jsme salvagenuli tu loď. Takže je to úplně to stejný. Já přemýšlím, jestli odendám asi ten těžící... No, asi to uděláme úplně jako první, protože... Tak, zase se tady kontaktujeme se stanicí. Bing, bing. Máme tady splněný úkol. 3000. Od toho. Super. Fame nám roste. Becoming famous. Jasně. If you defeat complete missions, your fame will increase. It will never decrease. You fame more people will want to... OK. Lower level ships, missions defeat and complete higher level ships. OK, jasně, takhle, jde o to, že čím větší vy máte ten fame, tady když se podíváme zpátky na tu stanici, tak vy samozřejmě tady máte různý lidi, kteří by se rádi připojili k vaší lodi. Čím vyšší máte fame, tím víc lidí bude chtít se stát vaší posádkou. A já když teď si vzpomenu úplně na začátek, když jsem žádný fame neměl, tak to bylo všechno nulový, s nulovým famem. Nevím, čemu slouží u posádky ten fame, ale vidíte, že prostě za stejnou cenu já si můžu najmout tady týpka. Akorát my už nemáme jako místo, abych tam musel přistavit nějaký nový kajuty. Tak já si tady můžu najmout úplně v pohodě za stejnou cenu týpka se 20 fame, stejně tak jako ten bez fejmu. Nevím, čemu to je, jestli jsou třeba lepší, nejsou lepší, nebo jestli vám to k něčemu potom pomáhá, třeba při obchodování, těžko říct, tak a rovnou se podíváme na obchodování.
Což je taky velice zajímavý, jak tady to funguje, tady ten systém, protože vy tady, my jsme něco nazbírali cestou, jakože třeba 55 stýlů, máme 20 těch cívek. No a to je zatím nějak tak všechno. Já byste viděli, tak já prodám všechno, ať to vidíte. Prodáme úplně všechno, tím dostaneme 1660 kreditů. A o co teď tady jde? Dámy a pánové, jako když kliknu na trade, tak se začne probíhat trade. A trade probíhá tím způsobem, že teďkon moje posádka nabírá ty věci, které prodáváme. A viděli jste? On poslal zase jeho posádku, která mi sem dodala peníze. Já si myslím, že v tuto je ta hra úplně úžasná a kouká na ten úplně nejmenší detail. A už jenom díky tady tomu byste opravdu měli zvážit hodit si hru do wishlistu na Steamu. Protože, já nevím, já jsem dlouho jsem neviděl hru, která by se zabývala takovýhlema malinkýma detailama, jakože třeba vy si tady můžete hodit role. Já jsem se tady snažil trošičku napodobit Star Trek a snažil jsem se udělat tady si žlutou posádku s tím, že to budou vlastně lidi, kteří se budou starat pouze o chod, lodi a distribuci energie. A pak je tady crew fialová, což je stejně tak jako je moje loď, vzhled lodi je fialovej, takže je to taková ta základní, která dělá všechno ostatní. Obsluhuje přístroje, chodí těžit, nebo chodí sbírat materiály a podobně a podobně. Když to žlutý, fakt se stará jenom o chod lodi. Tak. Samozřejmě bychom si ještě toho kapitána možná mohli taky trošičku přebarvit, udělat si nějakou roli kapitána. To všechno je tady možný. Pojďme opravit loď, to, co nám se poničilo. No, dobrý. To máme vše. A já jsem říkal, že my to nějakým způsobem trošku vylepšíme. Já jsem tady chtěl udělat ten armor, kde pak byl armor. Armor. A teďkon tady jsou někde. Tady by to měl. Ne. Tady je to. Jo, je to tady. Armor več. Protože já jsem si ho omylem nějakým způsobem prodal. Jo, aha. Ne, takhle by to mělo být, ano, a ale takhle. Přesně tak. Výborně. Já jsem říkal, že my prodáme tady to, ale já jako nevím. Jsem to asi neprodal, jsem to čistě jenom zničil. Máme tady udělaný koridor, což mi přijde trošku zbytečný. Tak. A my, co bychom tady mohli přidat? Já nevím, jestli budeme potřebovat víc posádky. Zatím asi ne. Já si myslím, že s tou posádkou je to naprosto fajn momentálně, ale co bych mohl přidat, je tady další laser. Tak. Možná bychom mohli, my bychom totiž mohli tady ten hasící přístroj umístit úplně kam jinam. Já teda jenom doufám, že máme někde místo, takhle by to možná šlo. My to jenom povotočíme, tak, sice jsou tady jako dva hasící přístroje hnedka vedle sebe. Dozadu to asi dávat nebudem, protože tam to tolik potřeba si myslím, že není. Ale co je tady to? Jo, to je jasně, airlock hatch. Tím vlastně opouštíme, což mi přijde zbytečný, že jsou tady dva ty airlock hatche. Takže jeden dáme, nebo víte co, jeden dáme dozadu, tak. A místo toho vezmeme tady ten jeden. Kde to bylo? Tady to bylo, že jo. Tak. Dáme takhle hasicí přístroj. Výborně, ať máme tady někde na začátku lodi. Taky. Tak a já jsem chtěl ještě tady přihodit jeden laser. A tím bychom měli být tak nějak v cejku, co se týče možná dalších bojů. Samozřejmě štít by to chtělo ještě minimálně jeden nebo nějaký silnější. Ten, co jsem koukal v demu, bohužel není k dispozici, tady ten silnější. Což je zase velká škoda. Tak, ale myslím si, že díky tomu velkému štítu by se mi možná byli hodně OP. Pojďme se podívat na to těžení, vám ukážu. Ale jak jsem říkal, funguje to. A nebo víte co uděláme? Vezmeme si tady opět ještě misi.
ale tentokrát dopravíme nějaký zboží někam jinam. Tak, bang bang. A jdeme, to jsem chtěl, tady jsou mise v deliveries, iron delivery. Kolik ho budou chtít? 20. Dobře, obohaceného uranu. Vezme ten iron, protože ten iron to nám vlastně svým způsobem vám ukážu i to těžení. Vlastně uděláme dvě mouchy jednou ranou. Tak, máme na to nějakých 12 minut. Teda, což jakože, čím já zrychlím čas, tak tím ten čas rychle šutíká. Už jsem to viděl, co to chtěli? Iron. No, už jsem tady viděl, ferum. Tady je ferum. Vy vlastně se přiblížíte lodí. A vy se tady zmáčkněte na mining. A vy se tady označíte, co chcete vymajnovat. A už se nám to tady zobrazilo žlutě, což jsou vlastně ty žíly, kde se nachází železo a který jako začnou kutat. Koukneme se zpátky na loď, jestli tam zůstal někdo. Jo, kdo se stará o chod lodi? Výborně, ano. Protože bychom teoreticky měli vydržet. Zatím fakt jenom těžíme. Horší by bylo, kdyby náhodou se tady někdo objevil, nějaký nepřítel, tak rychle tady klikneme na tady ten recall crew. Oni se hnedka strašně rychle vrátí na loď a zaujmou své palební pozice. A ten, kdo nás napadne, bude mít těžký dny. Tak. Už máme 8, 9. Pojďte, sbírejte, kluci, sbírejte, buďte šikovní, pracujte, jako furt pracujete, což se mi strašně líbí. A máme jich 20. Nazbíráme ještě, co to dá, protože to potom můžeme prodat. Času podle mě máme docela dost. A protože my se budeme vracet zpátky. To jo, to říkám, jo, zase škoda toho, že jsme v demu, protože to vracíme. Jak to, že nám dochází to? Dáme recall crew radši. Honem se vraťte. Tak. Jo, velikánská škoda toho, že se furt pohybujeme na stejnou stanici, jo. Teď si vemte, že bychom tady měli nějaký takovýhle úkol a měli bychom to dodat někam třeba do tady toho sektoru. Myslím si, že by to bylo daleko zajímavější. No jo, demo je demo, ale i z toho dema jde prostě znát, že se jedná o velice kvalitní kousek. Já vím, že to možná až moc vychvaluju, ale kdybyste viděli tu hru. Mimochodem, ta hra, kterou já jsem hrál před těma 8 lety, se dneska jmenuje Cosmoteer Classic, kterou si můžete zdarma stáhnout na stránkách cosmoteer.net. Můžete si to vyzkoušet a vidíte, jaký progres se za tu dobu udál. V klasiku v podstatě nejde o nic jiného než to, že si tam stavíte svoje vlastní lodě podle vaší představy a bojujete. Jeden na jednoho, dva na dva, já už ani nevím, ale nic jiného to nebylo. Deliver. Tak, my to asi máme jako tady prodat, typuju iron. Tady někde jsou surky, tak. Tak schválně, jestli se nám to přičte, jako za splněný úkol. A já doufám, že jo. Jo, přičítá se to, toho, a teď si můžeme jít pro odměnu. Bang, bang. A je to tady. 200 jenom, no jasně, no, tak. To bylo hodně lehký, tady ten úkol. A říkám, ono prostě bounty je daleko zajímavější a daleko progresivnější přístup. No, dámy a pánové, já myslím, že tady to bylo prozatím všechno, co se týče Cosmoteeru. Pokud samozřejmě by vás zajímalo víc, tak se na to můžeme v budoucnu kouknout. Asi počkáme do toho 24. než nám ravíde. Možná se stane něco zázračného a dostaneme se do hry dřív než toho 24. A jak říkám, nechte mi v komentářích, jestli vás hra zaujala, jestli byste chtěli vidět víc. A jako obvykle, nezapomeňte dát like a ten z vás, kdo nemá odběr, tak mi dát odběr. A já se s váma tímto loučím, mějte hezký večer, protože natáčím večer a večer u mě krásný je, tak ať ho máte i vy. A zase někdy příště. Tak čus.